Zdravím dneska z přírody, která ještě před pár dny vypadala, že už se bude blížit k jaru, ale zase se to trošičku ochladilo, ale máme ještě teprve začátek února, takže co chceme. Včera zpíval kos jako někdy okolo 8:30 večer, jako kdyby bylo, já nevím, dubnu, v květnu, ale tak dočkáme se, před takováhle zima ve sněhu stejně není na nic. Mám tady sebou dneska nožej, který jsem kdysi vlastnil. Měl jsem ho nějaký čas a pak jsem dohrál pryč a pořídil jsem si ho potom nakonec znova, protože jsem zjistil, že je to fantastická kudla. Je to tentokrát ne bushcraftový nůž, ale je to nůž skandinávského typu od finské firmy Kelam pod označením Funk. Firma Kelam údajně dělá ty nože ve Spojených státech, dokonce snad na Floridě, nevím, co je na tom pravdy. A cena by tomu odpovídala, protože jsou podstatně dražší než nože dělané ve Finsku, nebo jestli to je pravda, prostě ten už stojí přes 3 000, třeba 5 000 zhruba. A nůž podobný, já ho vyndám a ukážu, nůž podobného typu, i když menší, od firmy Achty, která to dělá ve Finsku, posuďte sami, že to je hodně podobný, téměř stejný, řekl byste, že to je od jedné firmy, tak ten stojí polovic. Takže není to polovic o velikosti nože, ale o tom asi, kde to je vyráběný. Takže bych tomu docela věřil, protože ty věci ze Spojených států jsou poměrně dost drahý. Clo a tak dále, nevím, co tam ještě to započítávají. Jenom jsem ukázal takového nepravýho bratříčka, nevlastního, že tak řeknu. Tady ten Funk je 12 cm dlouhá čepel, 3 mm silná, ne 3,5, 3 mm silná. Výbrus je skandinávský, zhruba tak okolo centimetru, něco možná přes. Ručka má 11,5 a je to bříza nějak možná. Oni to tak dělají, ten Kelam to dělá i to Achty. Je to něčím napuštěný ještě dalším, protože jsem do toho včera zkoušel, nebo předvčírem, já nevím, jsem do toho zkoušel zapustit ještě měnej olej a nějak se do toho nezasákával, takže tam něco bude. Přitom to má takový matný, příjemný povrch, že to neklouže. Je to prostě na trn, že to je jasný, tady vzadu to je zajištěný nějakým tím rozklepáním do toho pojistného takového osazení. Nabroušený od výrobce, naprosto fantastický. Tu těch firm celkem, nechci, že by to bylo pravidlem, ale co jsem měl tady ty z těch uhlíkovek, ty nože od Kelamu nebo od Achty, tak všechny byly nabroušený dobře. Jo, nedá se to říct o všech nožích třeba od Kareslanda nebo některých jiných firm, ale tady ty byly nabroušený výborně. Takže to prostě fantasticky. Ocel by to měla být uhlíkovka 1095, tvrdá 58, 59, rokvěla víc to nebude. Dá se to nabrousit, dá se to udržovat. Tady ty nože mám další čas, řežu s nima, protože jsou takový ty šikovný nože. Jak říkám, šikovný, já jim říkám ještě jinak. A prostě jsou lehonký, takže jsou dost často zapojovaný. Hlavně nosím třeba, když jdu, já nevím, když jdu přes hranice, protože tu dostoje těch 12 cm, to už je limit v Německu. A bůh ví, jak to tam teďka bude, takže neprovokuju, radši nosím takovýhle ty krátký a ty méně agresivní nože. Tuhle je brácha, je vlastně, dalo by se říct vlastní, to je nůž Wolverin od firmy Kelam, ten mám už hodně let a je to koncepcí zase stejný, vlastně jo, je to vidět na tom i ten tvar té ručky a ten tvar té ručky je právě fantastický, jak u toho tady utleší, tak u toho Fangu prostě řekl bych, že abych se neopakoval zbytečně, je to podle mě nejšikovnější, řeknu to slovo, nejšikovnější skandinávský nůž, který mám a který jsem měl v ruce. Jo? Není nejhezčí, není nej,
jak bych to řekl, nejvíc in, nebo já nevím, který bych použil slovo, ale co se týče jako prostě šikovnosti, uchopu a i těch 12 cm pro mě, který spíš dává na ty kratší nože, je to fajn. Sekat se s tím jako zkoušel jsem, ale ono tady to držet, ono to sice láká, protože to má tady to rozšířený, jakoby jo, ale když potom se člověk opře, tak jako má z toho blbý pocit, a jelikož to není žádný štění, nebudu do něj vrtat, já jako mám rád ty nože, když jsou bez mýho tunění, protože jsou to nože takový národní, i když tohle to není typický, třeba to puko, je to s tou čepelí, bych řekl, že jo, ale ta ručka už je taková modernější, jo. Hodně se ten tvar používá na těch nožích božkraftových nebo vůbec na těch s příložkama. A bylo by to zajímavé kudla s příložkama, kdyby byla, no, ale zase by tady bylo spoustu materiálu, nevím, kdyby byla odlehčená. Už jsem o tom uvažoval několikrát, ale mě tuto vyhovuje, že váží 150 gramů, takže si myslím, že jako na nošení i s rancem docela dobrá věc, protože tou mohutností v uvozovkách pro mě teda naprosto postačující na všechno, na co potřebuju. A tady krásně vyrytý to logo, ale nevím, jestli to bude vidět nápis Kelam a nápis Funk, ale nevím, pod jakým uhlem to udělat, aby to bylo vidět. No, možná, že to tam uvidím, to až uvidím, až budu přetáčet video. Takže to je nožík, který prostě jsem si pořídil po dlouhém čase znova z důvodu toho, že jsem si říkal, kolikrát člověk řekne, pustí nějakou věc, kterou nebere, já nevím, půl roku ven, a pak si říká, a jej, udělal jsem blbost. Oni se zase nedají úplně běžně sehnat na kdejakým krému, protože nevím, jiný třeba nože, jo, ale tady myslím, jsou dvě firmy u nás, které to dováží, a není to hned, je to asi zhruba za měsíc nebo za 3 neděle. Nožík jsem, jak stojí, jsem říkal, jako přes 3 000, 3,5, já nevím, viděl jsem moji nějakou stovku levnějc, ale to celkem nehraje roli. Je to celkem, třeba někdo řekne na skandinávku dost, ale myslím si, že tady u toho nože směle záruka hodně let, když ne na doživotí. Já to nerad používám, protože každý má ten život nějak dlouhý, i kdyby ten už vydržel na ten jeho život. Nevíme nikdo, kolik nám schází. Někdo pak řekne, no, neřekne vlastně, když zemře, neřekne. Takže vemte si to jako na doživotí, teda, že to je záruka 10 let třeba pro někoho. Málo, nevím, většinou uvádí tady z ty firmy, ty severský, třeba 10 let, no. Hranu to má takovou, no, já jsem jí trochu srazil, přiznám se, takže to asi moc, jako, třísky, i když trošku, jo, ale tam by nebyl problém to potom přejet tady nějakým směrkem, já jsem to tady zarovnával, trošku přes to, tady bylo úplně to černění, oni to nějakým způsobem vysekávají, nebo vysekávají, dá se říct, z nějakého materiálu kompaktního, a tady to potom bylo vidět, tak jsem to zarovnal. Protože tady třeba u toho Wolferinu to bylo originál takhle udělaný, jo. No, tohle ten má jiný systém ty ocely, SPT, myslím, že tomu říkali, ale to už jsem představoval. Takže to jsou bráchové, vlastně větší brácha. Ještě mají tracker, větší ještě jeden. Jinak ta ručka je stejná, jo. To je pořád zachovaný ten tvar prostě, a akorát větší nebo menší. A pak má ještě jeden kratší, s takovým, u toho krátkého potom to ostří je takový už moc bachratý, tady těch 12 cm akorát. Pouzdro, šitý zezadu, skandinávský, toucový, klasika, prostě lehce ozdobený, tady je Wolfpack napsáno, a tady stopy asi očí zřejmě vidět, a tady je, včera mi někdo říkal, když to viděl, proč se to jmenuje takhle, když to tady je nějaký jelen, to není jelen, to je asi sop, by to měl být vytlačený na té kuži, nevím, jestli. Dobrý den, kameře.
Ve městě má vložku plastovou, klasika. A volný ten pohyb, jako když se to nosí, já to mám rád, protože si člověk sedá nebo něco, nevypadne to ani za žádnou cenu. Tak vlastně se, když to povolí to pouzdro trošku, tak to má pořád ještě tady rezervu, že se tam zatlačí víc, nepotřebuje to tam žádný zoubek, nic. Drží to tam všechny ty pouzdra, takhle mi drží, co mám. Pěkný nůž, hezký, ale nepřeplácený a myslím si, jako, že kdo si ho koupí, tak z něj si udělá výborného služebníka.